No dobře, a druhá věc je, jak to bylo s tím, že si v Humpolci byl na plaveninách, ale to muselo být taky trošku hustý, ne? Jako tam přijdeš a ještě si koupíš ten jejich pivovar? No bylo. Bylo? To muselo být docela bylo to, ostrý, ne? Bylo to hodně se směju, protože já si vzpomínám na mnoho debat. Já jsem tam nějak po těch prvních měsících, kdy jsem přespával někde různě na internátech a na zemi v kanceláři a podobně, tak jsem nějak se zapojil, začali jsme hrát fotbálek a různě jsme debatovali o tom, jak jsme vnímaní. První reakce byly skvělé, jakože fajn, máme zase dobré pivo. Pak se to obrátilo, Bernard chodí po městě a vybírá si, který si koupí dům. Jo. My jsme měli dluh 52 milionů, na kontě asi 50 tisíc a tak dále. No a tehdy jsem se seznámil se Zdenkem Mikuláškem, který u nás, jinak mimochodem dělá u nás do dneška. Aha. A začali jsme se o tom bavit a tak nějak jsme přemýšleli o tom, jak to vlastně je. Já říkám, mi to strašně vadí. Mi strašně vadí, když vlastně člověk sem přijde, chce něco zkusit a přitom je najednou ten špatný, je to ten kapitalista, je to ten prostě, co to chce vykrást, vytunelovat. No a na druhé straně řeknu jednu věc. Na jedné straně mi to obrovsky vadilo, na druhé straně bylo tolik situací a tolik problémů k řešení, že svým způsobem na to nebyl čas. Vadilo mi to paradoxně v těch chvílích, kdy jsem měl odpočívat. Takže jako, a pak jsem nad tím mával rukou, až do okamžiku, kdy mě zas někdo naštval. No a dneska už seš tam jako evidovaný jako humpolečák, ne? Ano. Jo? Dneska už jsem regulární humpolec. Nenaplavením. No a co teda, to tam moc nezmiňuješ, nebo já to tak prošel trošku rychle. No, to věří. Ne, tak to už je možná taková rána, že ta žena už je malinko, jako voně měla v podstatě. No a teďko, děti, že jo? Tak ty máš dvě děti, syna a dceru, že ano. No a dcera ta na to jako moc nebyla asi, že by se vehla. Dcera je celý život absolutně samostatný člověk. Ta nám v určitém věku oznámila, že bude se učit hrát na housle. Můj táta hrál na housle, takže ona nejprve začala u něj a pak nějaká hudebka. A hrál na ně tuším 9 let, jako myslím, že se školila. A já nevím, teď se vrátila z nějakých, já říkám, z nějakých blbě, ze studií z Anglie a jsem si pustil nějakou pěknou skladbu na internetu a ona vzala housle a k tomu hráda bomba. Takže jako, to je Hanka. Prostě Hanka má svůj život a jde svojí cestou, možná proto jsem nepřevzal, ale proto možná máme slogan vlastní cestou. Vlastní cestou. A syn? Syn ten naopak, tento tak nějak vnímal, že když vystuduje poctivě školu, a v jeho případě to byla ekonomka tady v Praze, takže bude v té firmě platný. A je. Je. Pak máme věc, která tě charakterizuje a mě, pro mě sympatická, nevím, jakou máš na to odezvu. Ty vždycky, když děláš tu reklamu na ty piva, tak jednou je to se švestkou na hlavě, takovej žertík, a pak máš takový ty svoje na doktory a na tohle, nebo na papeže. Na papeže, takový politický, jako. To už nemáme. Je to taková glosa vlastně k tomu dění, ale je to spojená s tebou a teda s tím pivem. Ale když ty teda se tomu tak nemeneš, několikrát si dostal cenu marketér roku nebo takový dobrý pozice si získal. Myslím jednou, snad jenom. No a pak tam byl taky vždycky na dobrý místní. No ale tak to tam máš na to tým, že to vymýšlíte, nebo to napadne tebe, nebo jak to děláš? To je pro mě tohleto je úžasná věc. Mně napadá hodně věcí. Pardon. Ale to jsem nechtěl říct. Já jsem chtěl říct to, že když si sedne spolu pár lidí ke stolu a teďka mají nějaký, řekněme, záměr, problém, myšlenku, nebo pojďme s ním něco dělat. A když ti lidi nejsou sevření, když nejsou svázaní jakože pocitem zodpovědnosti, že teďka, když, nebo pocitem strachu, dokonce no, tady bych se chvilku držel pocit strachu, je to nejhorší, co vůbec ovládá vůbec všechno. A pokud ti lidi ten pocit nemají, tak říkají to, co je napadá. No a dobře. V tom je víc než síla. Protože ty lidi napadají věci, které třeba na první pohled s tou myšlenkou vypadají blbě, vypadají jako hloupost. A najednou
tom, v té skupině, která tam sedí, která se náhodou sešla, někdo řekne, ty brďo. A je to. A je to. No a dobře, a třeba to, jak jsi byl se švestkou na hlavě. No. No, tak to, jak dlouho na to seděli asi? 3 roky na pankrátu. Ne, to vzniklo tak, že já jsem se bránil vystupovat v naší reklamě. Bránil jsem se proto, že ne snad proto, že bych nechtěl, ale protože mi byl nějaký divný ten pocit. Já jsem do té doby znal reklamy na pivo. Ano. A to nejlepší a takové a makové. A teď jsem si představil, tohle budeš mít říkat o svém pivu, budeš vypadat jako idiot. Hmm. A to mi nějak dělalo problém. A pak za mnou přišel Dejan Steinberger, v té době kreativní marketér, ředitel z jedné reklamní, jedné agentury. Ano. A přišel s tím fórem, že my jsme v té době začínali vyrábět pivo bez alkoholu, a přišel Bernard s čistou hlavou, oholenou hlavu, bez vlasů, špičaté uši, prostě netopír, a říká, tady to máš, a pojď. Já říkám, a ven. Jako to se ti nelíbilo? Už když jsem udělal toto a ven, tak už jsem viděl, že to je docela dobrý. Ne, docela, že to je hodně dobrý. Že takže, se ti to líbí. Jo, takže to bylo takové jenom gesto. Jako, jo. A říkám, a pojď, a jdem do toho. Dali jsme to na billboardy, pak jsme to dali na etikety. Nasadili jsme tam nejvyšší cenu, která v té době na nealko piva byla. A do dneška se to dobře prodává. Ale jaký to má vliv, ta reklama na prodej? To je super otázka. Pokusím se být co nejstručnější. O tom by se dalo mluvit asi ano. 5 pořadů Jana Krause, jo, ale... To by se jmenovalo reklama a pivo. Já řeknu jednu věc. Já myslím, že reklama je úžasná věc, a jako každá jiná činnost. Pokud tam je nápad, pokud je tam prostě ten duch, nebo něco tam je. Pokud to tam není, tak je to vymývání mozku. A ty se ptal, jaký to má vliv. No. Obrovský. Jo. Na druhé straně, pokud někdo ten produkt dlouhodobě šidí je silné slovo, pokud někdo ten produkt dlouhodobě vaří tak, aby v našem případě pivo, aby byli spokojeni ekonomové, aby zisky byly co nejvyšší, tak někde to bude chybět. V tom produktu to bude chybět. A pak se to žádnou reklamou nedá převálcovat. Hele, ale dneska, ty jsi bojoval kdysi za to, aby malí pivovary měli nižší daň, aby vznikly ty malí pivovary, že? Ano. To se povedlo teda, ale malých pivovarů tady vzniklo hodně. Kolik jich dneska je asi? Tady je potřeba říct, jsou průmyslové pivovary. No. Těch bylo po revoluci 71 nebo 2 a zbylo jich zhruba 40, což je obrovský úspěch. Po revoluci krachoval jeden pivovar za druhým. A přesto se 40 průmyslových pivovarů udrželo. A kromě toho vzniklo do dnešního dne zhruba 235 mini pivovarů, těch hospodských mini pivovarů. A nic. Co a nic? No já se nechci chlubit. No tak se pochlub, my to vystřihneme potom. Tobě uděláme dobře a lidi nebudeme prudit, víš? Zkrátka, já jsem v té době bojoval samozřejmě za to, abychom mohli přežít my jako pivovar. Ano. Na druhé straně, vždycky se snažím hledat synergie. A tady jsem cítil, a to jsme zase u té intuice a u toho prostě, co tam jak si cítím, že to není všechno plánované a že to je tak nějak jako, že to přichází. Cítil jsem, že pokud se ta změna udělá, pokud ty nejmenší pivovary budou platit tu nejmenší pivní daň, podotýkám, takže mají šanci se rozvíjet. Ano. A že neskončíme jako země, které, kde prostě se celý pivní trh zredukoval na 2-3 značky a bez chuti. No ale, že má jedničku. Jo. Že má jedničku. A kolik, vy učíte jenom svoje děti? Máme víc dětí. Jsme 3 maminky a dohromady učíme 10 dětí. Tak vy si brzy otevřete školu možná, ne? No já bych byla ráda. Ale jako, a čím bude jiná proti tý normální? No právě to, že si můžeme ty věci organizovat sami. Když si řekneme, že pojedeme v úterý do zoologický, když je málo lidí, tak pojedeme do zoologický. Já vím, ale jak často jezdíte do zoologický? No to je pravda, teď jsme tam... To jednou za rok, ale tak kvůli tomu mít doma děti celý rok doma. To ne, ale
Zase na druhou stranu, já si mám můžu právě třeba do půlnoci si číst. Jo, že si můžete do půlnoci s dětma číst. To je výhoda. Pokud nejsou šestiletí teda. Třeba, když jsem, tak mě také číst, ne? Šestiletí do půlnoci? No klidně. No to jo, nevím, mám... co by tomu řekli pediatři. Pediatři, když jim řeknu, že to děcko to dělá občas a já jsem radši, že se do půlnoci nekouká na televizi, ale radši se čte, tak to je v pohodě. Ještě, aby koukal na televizi. No, takových je, ale... Na po desátý, že jo, to začne. Ne, ale čili vy to máte jako hlavní přednost je ta volnost v tom časovém ta volnost rozvrhu. A že se vlastně ty děti sami řeknou, co se chtějí učit. No já vím, no, že si sami děti řeknou, děti no taky řeknou, kup mi auto, že jo, nebo já nevím. No, tak když na to budu mít. Jo, vy jste tenhle typ, jo. No. Prosím vás, na druhou stranu, do toho vám ale přišla tahle ta věc, že Michal prodělal vlastně poměrně poměrně výraznou zdravotní komplikaci, na kterou se dá říct, že se podruhý narodil, že jo. Ale všiml jsem si, že on má takový přístup k tomu trošku, že je dotčený tím, což je normální u mnoha, jaksi onemocnění, že na začátku ten člověk říká, proč zrovna já, ale Michal to má nějak hodně, jak jsem koukal, že říká, že si to nezasloužila, že tohle ho nebaví, tak jak je na tom dneska? Občas to říká stále, ale myslím si, že už je dost pokorný. Jo, že je pokorný? Už je víc pokorný. V jakým smyslu? No, že si myslím, že se dost sklidnil. Je velmi rád s náma doma. To říkáte s takovým jaksi spokojeným proložením. No. Je velmi rád s námi doma. Je s náma rád doma. A myslím, že se to, tak buď to byl zavřený v pracovně a psal, nebo jezdil po čtení, takže... A čtete si, co vám píše? Ne. Vy to nečtete? Ne. Jako vůbec? No až potom. No až takhle, až potom. Já myslím, že vůbec ne, to nečtete. Ne, to by mi neprošlo. Až když to je dopsaný a když to vyjde. Mm-hmm. Aha. A my bychom měli říct, vy žijete v Sázavě? Mm-hmm. A do Prahy jenom dojíždíte nebo občas? Dojíždíme občas právě, když s dětmi... Ale radši jste v Sázavě? Já jsem tam radši, a teď se budeme muset přestěhovat. Prosím? Budeme se muset přestěhovat do Prahy. Jo, budete muset? Dcera se vybrala, že chce jít na gymnázium do Prahy. A to tam nemůžete odevřít v jednom pokoji gympl? Tak... Teoreticky by to šlo, no, ale ona už chtěla... Gymnázium Michala Vývega. On by tam byl ředitelem. No, by tam seděl jako řídě a z Duly bych udělal takovou závodní jídelnu. To mě nenapadlo, to je dobrý nápad. Čili ona kvůli tomu, že bude chodit v Praze do školy, tak vy budete se muset přestěhovat a tohle to všechno přijde v níveč teda? Nepřijde. Ne? Už jsem se to tak začala jako organizovat, že mám tam kamarádku, která to tak částečně převezme. Takže a už se tady hledám jinou skupinku v Praze. Jo, vy už si tady hledáte. No, hledám, no, protože mám ještě druhou dceru a ona říká, že do školy nechce. Vůbec. No, ona si odvykla doma, ne, že jo? Naopak, ona je velmi ambiciozní už ve svých 9 letech, takže ona má přesně jako ví, co chce dělat. Ano, takže ona už má vybranou vysokou školu, takže teď se intenzivně připravuje na přijímačky na vysokou školu. No, to je důsledek toho domácího školení. No, ona chce do Barcelony. Ona si myslí, že to všude bude jako doma, že jo? A je to česká škola vysoká? Ne. Jo, ona chce do Barcelony. Do Barcelony, no. To je grafická škola, takže ona se už po večerech právě proto chodí pozdě spát. Jo. Malinko, ať si promyslí financování ještě. Já si myslím, že ona bude schopná si vydělat. No, když ne, tak táta. Tak táta, no, něco napíše zase. Odhulá. No a jak vy se koukáte třeba na to, že jo? No to je pravda, tak na to dojde, to je jenom taková kontrolní otázka, ale ne, tak je to zajímavý příběh, který málo která žena zažije, že jo? To je pravda. A pro někoho to dokonce může být těžký, nebo má to svoje specifika takový, bulvár vás obtěžoval, teď už dali pokoj? Dali pokoj. Jo, no, on vyhrál soud, že jo? Myslím, že to ještě pořád pokračuje. Jo. Ale to není úplně u konce. Ale no, ty soudy jdou rychle, ano. Jeden život a je to rozhodnutý, ale... No ne, tak tam to pokročilo za tím dobrým směrem, nebo co? Myslím, že jo. Jo. Jsou spokojený. A vy jste taková klidňoučka, ne? Klidňoučka, jak kdy? Taky mi pěkně řvát. Jo, doma? Ale na něj teď nesmíte řvát. Ne, na něj neřvu. Na děti řvu občas.
vyzvete na děti v té škole, jo? Ne, mimo. Jo, to už jako doma. Jo, takhle, odpoledne... vy si odzvoníte přestávku a začnete řvát. To už byla přestávka. Učitelka šla do kuchyně vařit a zjistila, že no a... není umytý nádobí, tak začne řvat. No a je podle čeho vy učíte? Jak víte, že umíte ty děti učit, jo? No a věděl jste třeba, že umíte děti naučit česky? Já? No, umějí česky? Velmi dobře. No tak vidíte, no. U nás zvádl je to náš rodinný jazyk. No, zvádl jste to. A... No, to je podobný. No, není. Matematika je... teda opravdu je úplně jiný kafe. Tak 1+1 zvládnete, ne? No, 1+1, jo. No, do které třídy je učíte? Do páté. Hmm. No, tak to je dělení dvouciferným číslem, to ještě zvládnu, procenta taky zvládnu. No, tam už začínají rovnice, ne? No, to je v pohodě. No, to už necháte na školu pak, to, ne? Má skvělou učebnici. V té učebnici... To je z nakladatelství Fraus. A tam se Fraus? To, Fraus, a tam se to dělá podle zvířátek. Takže to je taková paráda. Jo, to je taková školička, že do 20 podle zvířátek. Dokonce je to tak, no právě, že to je hrozně chytrý, protože v první třídě se učí takovéhle věci jako pomocí zvířátek počítání. A vlastně zjistíte, že už ty děti v první, druhý třídě se učí rovnice, ani to nevědí. No ne, ale že jo, zvířátka tam roztomilí a tak dále a musí se s tím taky včas přestat, ne? No právě ty děti si to hezky dokážou za to zaměnit. Jakože si to sami pak už domyslej. Ano, jsou chytrý, no. Čili on, když řekne, mami, tomu nerozumím, vy řeknete, tak přemýšlej. A to je právě to, co se má dělat. Ty děti se na to mají přijít sami. Jo. Takže já to mám poměrně jednoduchý. Ulověj krtka. Ale vy máte ráda teda permakulturní zahradu, čili vy se o to nestaráte a koukáte se na to z okna jenom. No právě jako ráda bych, aby ta zahrada byla opět permakulturní, ale ono to moc nejde. No ale kromě toho, že se o takovou zahradu člověk nestará, je tam něco, co by dělal s permakulturní zahradou? No tak občas to musíte taky sklidit, aby vám to nevykrklo. No. Jako pomlátit to na zimu, aby třeba, příští rok permakultura znovu vyrostla. A tak to už víte, co tam zhruba bude, ne? Bodlák, šípek, kopřivy, šipky, kopřivy. No, kopřivy jsou dobrý na čaj. Kopřivy jsou dobrý na čaj. Jo, tak vy máte tenhle ten přístup. Hele, kopřivy, konečně. A vy si no z toho opravdu děláte čaj z kopřiv? Velmi málo. Já totiž znám tenhle ten příběh. Všichni říkají, kopřivy jsou dobrý na čaj a pak si dělají pigy nějaký nebo nic. No, pigy ne, ale mám ráda, když ráno v těch 6:30 stanu. Ivanko Rosa, já jdu, natrhám se nějaký ty blinky, zaliju si čaj. Jako z té zahrady se natrháte? No, a dostanete se v rámci té permakultury vůbec dál? Jo. Nebojte, máme sekačku. Máte sekačku? Občas teda to zkouším jako kosit, protože... Jako kosou? Prosím. Mám mozoly. Vy zkoušíte kosit, jo? Že si to naklepete taky? To ještě neumím. Mám je rok teprve, takže... A co zvířátka domácí? Aktuálně ještě v pondělí jsme měli 9 štěňat, Fenku, 2 kočky a Morče. Teď už máme jenom 4 štěňata. A co, jste je rozdali, nebo byla infekce, nebo? Rozdali. Rozdali, no. No ne, ale já myslím, že si nepěstujete drůbež, abyste měli svoje vejce. Ráda bych, ale to už mi neprojde doma. Ne? Už tam máme moc zvířata. Takže... No a to byste ráda, jo? No. A prosím vás, vy bojujete tady za ty školy, on vám to teď ten minister zatrhnul nějak, že jo, ten poslední. Já si myslím, že to nezatrhne. Nebo chce to zatrhnout, on se v tom nevyzná asi, že jo. Ale Nebyl se u nás podívat. Ne, ale ono to bylo schválený, že jo, už, jako zákon, ne? Ono už to bylo předpřipravený za minulého ministra, už to proběhlo všema těma vnitříma kolama a tak. A kdyby vlastně nepadla vláda, tak to mohlo projít. Tak to mohlo být. No a teď, když to jako povolí, tak to bude oficiální možnost, že si všichni budou moct učit děti doma sami? Tak teď to oficiálně je na první stupni. Teď to jde, jo? První stupeň je v pořádku a to, co říkáte, se týká druhého stupně. Druhý, aha, protože čili příští rok by mohli začít Gimply už? Myslím, že tak rychle to nepůjde. Ne. Ale vlastně, když dítě je na střední škole, tak může mít taky dálkový studium. No dálkový studium, jo, ale to domácí výuka, to je jiný, ne? To je něco jiného, no. Ale tam se opravdu jedná o druhý stupeň, protože tam to funguje, zatím to funguje v rámci experimentu. To máte, když se chcete, to je jako škola. Když děláme nějaké projekty zajímavé. A to může být co? Co může být zajímavý projekt? Teď aktuálně biomy. Cože? Biomy. Biomy? Co je to? No to právě je jakoby společnost
rostlin, zvířat, podnebí, všechno dohromady. To znamená, biomy? Tomu se tak říká, no. Takže třeba... Teda já jsem tak nevzdělaný v tomhle. Třeba tundry, tajga. No, to vím, co je tajga, no, tundry. Tak to je ono, a to si je. Tam děláte v té učebně, jako nebo co? No, no. A jak? Jak? Třeba děti hrály divadlo o severním pólu, o eskimácích, tak zahrály divadlo. Pak udělali, dělali eskimáky, dělali iglu, koukáme se na videa, učíme se o Scottovi a Emundsonovi a tak. No ne, ale to je tajga, jo? Ne, to je severní pól. Severní pól. Je severní pól. To. No a když děláte tundru třeba? A když děláme tundru? Tak zase si děláte video, děti hrajou, že jdou tundrou. Ano, přesně tak. No tak to, abych tam mohl učit taky. No ale zároveň se učí ještě zeměpisu toho, protože se řekneme, v kterých státech je tundra, jaký jsou tam zvířata, jak se tam mluví. A kdo pak zkouší ty děti? Každý půl roku musí chodit do školy. Ne, ale takhle vy si je prozkoušíte taky, nebo ne? Tak neprozkoušíme. Ne, vůbec. No. Vy je pošlete pak na zkoušky, oni je udělají. No, tak to přesně na tom dítě ty poznáte, co umí, co neumí. Když se dává pozor, nebo nedává pozor, no, ne, se ho to třeba, baví, nebo nevadí. No, ale děti, když to baví, no tak si to zapamatuju. Na což má sousedka blbý dítě? Ty děti zase nejsou tak blbý. No co, když se to stane? No když se to stane. No tak co? A teďko jiné, on Jaroušek je pomalejší, ale on to tak... No tak to by byl pomalejší i ve škole, ne? No to jsem byl já třeba. No vidíte, jak jste dobře dopadl. No a ještě, že jsem nebyl v takové domácí nějaký výchovy. Myslíte? Nebo doporučovali ne, zvláštní školu. Pro... Dokonce. No ne, ale tak ty děti nejsou vyrovnaný, že jo? Holčičky a chlapečci. Ne, máme tam dokonce, máme předškolní holčičku a máme tam holčičku, která je v 6. třídě. Jako ty jsou všichni v jedné skupině? Všichni se učí dohromady. Čili ta předškolní tam mydlí bábovičky? Mm-mm, ta právě třeba maluje eskimáky. Takhle, jak dlouho je maluje? Jaklo, no chvilku, ona je velmi šikovná. No tak, kdyby rok dělala eskimáky, musí se s ní doktorovi. Ne, naštěstí, ona je velmi talentovaná malířka. Ne, protože to malý dítě to může vzít jinak než to velký, to je přece problém. No právě proto si to musíme připravit, aby to bylo jak pro ty malé děti, tak i pro ty velký. Ne, tak, no ne, ale je nějaký množství hub, který jako už by bylo napováženo. Ne, to byste nenatrávil asi, ne, to by nešlo. Nešlo. Ne. A z hlediska těch druhů třeba, který jsou spíš takový plný nějakých svinstev a ty, který jsou míň, dá se říct hřib třeba, že je čistší? Dá se říct, třeba holubinky, ty jsou úplně v pohodě. Jestli znáte holubinky... Holubinky jsou v pohodě a vypadají tak divně, že jo. A naopak jsou čistoučky, jo. Ty jsou čistoučky. A třeba žampiony nebo bedly, tak tam je to trochu horší. Jo. Hmm. A co je v žampionech? Máme to kadmium a tartuť. Ježiš, já se tím rvu, že jo. A občas je tam stříbro třeba. No, tak je škoda to jíst, ne? No tak nějaký houby mají opravdu hodně stříbra, jako fakt hodně, jako, že třeba již, jako, že by se dali těžit, jako, kdybych rostlo dost, tak byste... Že bych si doma na pán vydělal stříbro. Byste byl prospektor a šel byste s košíkem, fakt, jako. Jako, z kila houby bylo kolik stříbra asi? No tak, dejme tomu, nějaký houby můžou mít třeba 1000, nebo vlastně gram na kilo. No, gram na kilo. Ale z suchý hmotnosti, takže ta houba, jo, že... Jo, asi 15 kilo mokrej hub. Pak budu mít doma gram stříbra, který má hodnotu asi 7 halířů. No. No tak to nemá vůbec cenu, že to je lepší to sníst, opravdu. Přesně tak. Čili my to máme na houby. No to... Dobře, tak to pracujete v týmu, a co ještě děláte takhle? Začalo za strašně zajímat ta vaše práce. Protože se mi to zdá jako nádherný. Tak taky... Si tak... říkám, proč já blb nebyl geolog. Tak taky musíte studovat třeba tu půdu, na který ta houba roste, jo? Takže čiže zase... lehnete na chvíli a pozorujete ji. Musíte odebrat vzorky, že jo, zpracovat je zase na geologickém ústavu, že jo, zjistit třeba, kolik kovu je i v té půdě. Čili vy si jdete na geologičák si proměřit půdu, pak si to ozáříte v ústavu jaderné fyziky. Přesně tak, mimochodem část té houby se musí zmrazit třeba, jo. A část se ještě odnese na mikrobiologický ústav, tam zase oni zkusí nakultivovat, aby prostě jsme měli mycelium z té houby. Co byste měli? Mycelium, podhoubí vlastně, který pěstujete na miskách. A potom můžete dělat kontrolovaný pokusy, že tam dáte nějaký známý množství toho kovu a můžete sledovat. Jo, to by mě bavilo. Stříkně tam tohle schválně, co to jako... Fuj, to prská. Jo, a když ta houba... A když ta houba je zajímavá... Máte krásnou profesi, jo.
Když ta houba je zajímavá, tak potom ještě na vysoké škole chemicko-technologické ještě dokážou zjistit třeba, jakým způsobem se váže ten kov v té houbě, jestli tam jsou nějaký proteiny. Jo, já bych proteiny. To pak letecky převez do Stockholmu. No že by se na to podívali kolegové ze Švédska. Teďka jsme dostali jednu houbu z Harvardské univerzity. Přímo. Dostali jste? Dostali. Co to bylo? Muchomurka. Muchomurka? To je hrozně zajímavá muchomurka. To je, roste na Novém Zélandu. A i jako invazivní druh se začala šířit v Holandsku a v Velké Británii. Jo, jo. Ale z toho stříbra má úplně nejvíc, jako, to je úplně fascinující. A proto Harvard si vzal na zkoušku? Na Harvardu tam se s ní takhle proto? Nevěděli si s ní rady, tak ji poslali do České republiky. To je jediná země, která ozařuje houby jaderně. No a ten jaderný odpad pak se řeší jak? To se ale má do krámu a prodává se to, nebo? Já bych se přiznal, já nevím. Já to, jo, to už není vaše stát. To je uklízečka, že? To je tam. Jo, ta chodí na farmářský trhy s tím. A říká tomu houby přirozeně hnojené. To jsou akovýhle hřiby úplně. A doma žasnou, že jim to svítí jak lampa u postele. No, tak to je krásný, to je moc krásný povolání, co vy máte. No tak chodíte na houby, jste v lese, nebo no, v laboratoři. Takhle, vy děláte to, co my děláme ve volném čase, ale vy máte teda taky výhodu toho reaktoru a těch kontaktů. No ale vy ten volný čas potom vlastně nemáte, protože já jako jedinou dovolenou, kterou si užiju, tak je, když je minus 20 a je všechno zapadaný sněhem a já jsem někde vysoko na horách. Protože tam je jediný, jako to je jediný bezpečný místo, že tam žádná houba není. Že není přístup k žádným houbám, přesně ani tak. K půdě. Ani k půdě, k ničemu. Ale jakmile prostě jde člověk někam do lesa, nebo jede třeba, jedete kamkoliv, tak všude jsou houby a vám to nedá prostě potom. Tak já celkem jsem klidnej, ale u nás hodně lidí sbírají houby. Máte o tom vy nějaký povědomí, jak je to se sbíráním houb podle národů? No, u nás jako se říká, že houby příležitostně každoročně sbírá 80% populace, no, takže to je hodně lidí. To je hodně, no. Ale to jako vidíte v těch lesích, že? No, to je strašný. To je plný auta, no, všude chodí. No, ale hlavně vám mizejí vzorky před očima. Jako někdy se tady nedá skoro pracovat. Jděte do hajzlu, já potřebuju vzorky. Vrať ty hřiby, já to budu ozařit. No, a když to porovnáte s jinýma zeměma? Tak někde se houby sbírají hrozně málo, třeba v Norsku nebo ve Velké Británii, ale jsou třeba jako v západní Evropě nebo třeba v nějaké oblasti ve Francii nebo v Itálii, tak tam jsou houby strašně populární, stejně jako u nás. Jo, a taky takhle hodně sbírají. A nebo to sbírají sběrači a prodávají? Hodně sbírají, ale spousta lidí je ochotná si koupit třeba hřiby v supermarketu, což tady přece jenom ty Češi jsou takový, jako že za ty houby nechtějí vyhazovat ty peníze. Za prvé a za druhý si dojde sám, má své místečka, že? A taky může do těch lesů, ono venku to není tak jednoduché. Někde je regulace, třeba ve Švýcarsku vám regulujou vyzběr hub, jako. Jo. No, můžete sbírat třeba jenom v lichý dny nebo v sudý dny. A nebo máte omezený množství na den. Kolik jako? Kolik no, můžete to by nám bylo jedno celkem, ne? Jako, že by to tu nikdo nedodržoval. No přesně tak, oni to dodržují asi, no, ale tady jako. A oni se jako dělali výzkumy, jestli to vadí těm houbám, když se jako sbírají a když se sešlapává ta půda třeba, ale jako sběr se zdá, že jako nevadil. Se dělalo právě v Švýcarsku a tam žádný průkazný jako závěry z toho nebyly. A co vadí houbám? Tak třeba kyselý deště jim hodně vadili. Jo. Jo, tak to už je celkem pryč, nějaký houby jako zmizely a teďka se zase vracejí zpátky. A vadí jim se šlap. Dejme tomu, když jako hodně dupete, tak to jako není úplně ideální. Jo, takhle, takže bych měl ještě opatrně našlapovat. Jo. No, po špičkách. Po špičkách. A vadím samozřejmě, když přijdete a tenhle zvykácíte, tak potom ty houby jako končí. Ty končí. A ještě takový trik teda z biologicko-technologicko-radioaktivního hlediska. Kde je mám teda hledat? Kde je největší šance? No v lese. A proto jsem vás sem pozval, abyste mi konečně poradili. Tak to je bomba, děkuju. A teďko, že bych si dovolil malinko podrobně, kde v lese, jestli spíš
na kraji lesa, uprostřed lesa, u hrbolů, na rovinkách, v mechu, nebo já nevím. Dejme tomu, na začátku sezóny, třeba léto, tak to jsou lepší listnatý lesy a potom, když začíná podzimní sezóna, tak jsou lepší ty jehličnatý. No a teď to mě jehličnatým, spíš. Jehličnatým, proč zrovna jehličnatým? No to vy jste řekl pak jehličnatý, tak já jsem řekl tak dobře, tak jehličnatým. Tak budete čekat až do podzimu. Nebudu, tak listnatým. Tak blisnáči. Teďka třeba, když začíná sezóna, tak když zaprší, tak je ideální jít na nějaký jako teplý místo, který třeba je na kraji lesa, nebo může to být třeba alej, když je lipová, tak tam třeba můžou růst dřeby dubový teďka na začátku sezóny. V lipový alej, jo. Klidně v lipový alej. Ale to jsou takový ty místa, kde jako lidi ty houby moc nečekají, takže no. Se tam na ně dá narazit. No. Nebo na hřbitově, nebo... No, na hřbitově, jak to máte z chemického hlediska, co je v těch houbách? Zkoumali jste to vůbec? Hřbitovy nemáme, vidíte, to je námět na další projekt. Ty granty Evropské unie. To je na grant na 9 let, hele. Protože budete muset zkusit nový hřbitov, starý hřbitov, že jo. Jestli tam má třeba, jestli pohřbívají se zlatýma zubama, tak by tam mohly být, že jo. Vy jste hodně na to zlato, ne? Přes ty houby teda. Tak jako vlastně nejvyšší koncentrace zlata, který se kdy našli v živém organismu, tak to byly houby. Opravdu? To byly píchavky z toho mokrska právě. Píchavky z mokrska? Píchavky jsou úplně nejlepší na zlato. Kdy rostou píchavky? No. V srpnu říkáš. Ty tomu hodně rozumíš, Sando, houbami. Já rozumím všemu. Ne, ale jako hodně je teda ten gram, jo? Tak vlastně ruda zlata se počítá, že je tak od 1 miligramu na kilogram a ty píchavky mají třeba až 8 miligramů, takže to jde, no. Ale bohužel jich vyroste hrozně málo, no. By to chtělo, aby jsme přesvědčili, aby jako rostly všude a dali se sekat. A dá se pomoct nějak houbám, aby tam rostly? Nedá, jsou hrozně tvrdohlavý houby a jako... Tak jako kdybych to prohnojil nějak nebo něco, že bych si udělal takový záhon píchavek. Nedá se, zatím nevíme. Jako málokrát houba se dá pěstovat. Ty šampiony třeba, když se prodávají v supermarketu, tak ty jsou vypěstovaný, ale...